Chlapin to končí po bouračce ve druhém kole, tak tohle už je na safety car. Franco Colapinto, který na dráze včera vyhrál sprint Formule 3, než byl vyloučen, pro ty důvody, které jsem před maličkou chvílí zmínil, tak dneska je ze hry venku už ve druhém kole. Vytrhl sebou navíc kus bariéry, tohle bezesporu bude safety car. No a ten, se kterým tam kolidoval Sebastian Montoya, tak to byl Christian Menzel. Safety car je na trati a tady je další auto ve zdi. To je to rychlé esíčko zatáček 9 a 10, tak jedno jediné kolo jsme stihli pod zelenými vlajkami. A už máme dvě výrazněji, nebo dokonce tři výrazněji rozbitá auta, různě poházená okolo trati. Franco Colapinto, mladý Argentinec, který jede svoji druhou sezónu. Je to chráněnec Williamsu, proto jeho vůz nese barvy týmu Williams. Co se tady odehrálo? Takhle to viděl Dino Beganovič. To byla ale velká pecka, kterou tam dal Colapinto do zdi. A ostatní mohou být rádi, že se netrefili do toho kusu bariéry, který tam odlétl. A co se stalo tady? V zatáčkách 9-10. Takhle tam katapultoval svoje auto Marie Boya a šel do té betonové zdi. V tomhle místě se nebohrá úplně často. Takže tady ani nejsou žádné měkčí bariéry, které by absorbovaly náraz. Absorbovaly ano, ale absorbovaly úplně ne. Tady je to betonová zeď a to byla veliká rána, kterou tam dal Marie Boya.